Dneska se tady děje tradiční akce pálení čarodějnic v Líšeňské rokli, je to už několikátý ročník. Začínáme programem pro malé děti, čarodisko, balonková show a pohádka od Víti Marčíka. Letos máme novinku, je to takzvaně Street Art Point a Basking Stage. Street Art Point, tam jsou kluci s barvou proti šedí, to je uskupení writerů, kteří malují spray, a Basking Stage, je to žonglování a kendamate, klasická japonská hračka, se kterou se dá žonglovat. Hlavní stage je dole v Rokli u restaurace Our Story, která nám letos opět poskytla ceny pro děti, které je můžou získat za splnění úkolů, těch tady čeká hnedka 6. Pak se posouváme nahoru na griloviště, kde je grilování s panem starostou Štefanem a bude mu k tomu hrát kapela Vino Heart. A posouváme se až úplně nahoru ke kavárně, kde jsou skákací hrady pro děti a tvořivé dělničky. A velkou show bubenickou nám tady předvede Rytmofaktory a kolem 17. hodiny bude zapálení velké vatry, což je vyvrcholení pálení čarodějnic na každé akci.